problémy s cookies. cookies. jsou věc, která je v HTTP téměř od začátku. Nejsou tam úplně od začátku, ale téměř od začátku. Je to věc, která je desítky let stará, která vznikla v době, kdy ten web vypadal úplně jinak, než vypadá dneska. První problém je, že cookies se přenášejí s jedním každým HTTP requestem. Ten server si nemůže vyžádat pošli mi cookie, ale musí, nebo klient pošle tu kůkí po každé a server si ji buď to použije, nebo ji zahodí. Což zvyšuje objem přenášených dat, protože hlavně u větších webů ty cookies mohou být dost obsáhlé a můžou mít prostě desítky kilobajtů dat a pokud si potřebujete stáhnout jednu malou ikonku, tak objem těch hlaviček a cookies, který cestuje, může být větší než to, co si vlastně stáhnete. Aby to celé bylo ještě komplikovanější, tak většinou upload pro drtivou většinu uživatelů je pomalejší než download, protože ta klientská konektivita bývá asymetrická a takže musí potom pomalém uplinku posílat data na mobilu a tak dále. Pokud máte malý web, tak vás to úplně netrápí. Pokud máte web, který je hodně navštěvovaný, tak už to třeba může představovat problém z hlediska objemů dat, které musíte zpracovat a podobně. Takže z tohoto důvodu třeba řada webů má obrázky a další věci uložené mimo svou hlavní doménu. Když se podíváte třeba na Facebook, tak zjistíte, že obrázky téměř všeho druhu a různé jiné statické resursy nejsou uložené na doméně facebook.com, ale na doméně fbcdn.net nebo jak se to jmenuje. Mimo Mimo jiné, jedním z mnoha důvodů tak je právě i tahle ta, uh, tahle ta věc z cookies. Druhý problém je, že jsou nejasné limity. Nestanovuje je žádný standard, žádná norma, stanovuje je implementace toho prohlížeče a každá verze každého prohlížeče na každé platformě to má nastavené trošku jinak, ale řekněme, že takový bezpečný zlatý standard je, že můžete mít pro každou doménu, pro každý origin 20 cookies a každá ta cookie může mít až 4096 bajtů. To znamená, že teoreticky si můžete takhle na klienta uložit a s každým requestem posílat až 80 kB, což je poměrně hodně. Pokud by vás zajímaly ty jednotlivé detaily a limity a tak dále, existuje web browser browsercookielimit.squawky.net a e, tam nějaký nešťastník všechny tyhle ty věci sleduje a, e, a pozoruje. Jaké jsou alternativy ke Cookie současné modernější alternativy? E, typicky se používá nějaké lokální úložiště v browseru, které je dostupné z JavaScriptu, ale automaticky nepřenáší celý svůj obsah s každým HTTP requestem na server. To znamená, že cookie se vlastně ukládá a čte, nebo ta alternativa ke cookie se ukládá na straně klienta klientským skriptem. Klientský skript jí taky může přečíst a klientský skript se rozhodne, jestli to má v nějaké podobě voláním nějakého API poslat na server nebo nikoliv. Máme k dispozici vlastně tři taková úložiště. První se říká web storage, nebo taky local storage, session storage, nebo dom storage. To je nejjednodušší na použití. Uh, druhá možnost je WebSQL Database, což je vlastně dneska deprecated. Byla to idea vlastně relační databáze, úložiště, uh, která bude dotazovatelná pomocí klasického SQL jazyka. A třetí možnost je její vlastně objektová, univerzálnější varianta IndexedDB. IndexDB je jako velice užitečná věc, pokud píšete nějakou složitou klientskou offlineovou aplikaci. Um, je podle mého názoru příliš složitá pro mnoho jednodušších scénářů, kde se vyplatí používat ten dom storage. Je to extrémně jednoduché, máte k dispozici objekty Local Storage a Session Storage. Přičemž Local Storage je kolekce, do které si můžete uložit. Um, Klíč a stringovou hodnotu a pak ji tam zase najdete, pokud to někdo mezi tím nevymaže. Výhodou toho je, že oproti cookie se to nepřenáší na server, máte k dispozici mnohem větší objem dat, které si můžete uložit. Mimochodem je zajímavé, že se autoři toho standardu nepoučili a objem dat, které můžete takhle uložit, záleží na implementaci a vy jako ten ukladatel nemůžete zjistit, jaký ten objem je, dokud ho nevyčerpáte. Jo? Takže není to úplně domyšlené, nicméně typicky ten objem je v řádu megabajtů, takže je to poměrně hodně dat. No a není potřeba stanovat žádnou expiraci, protože ty položky zůstanou v té local storage, dokud je explicitně nesmažete, nebo dokud to uživatel nesmaže, nebo dokud si nepřeinstaluje počítač. Je to reakce na to, že i ty cookies se většinou nastavují jako na věky věků a nikdo je nenastavuje na kratší dobu, že se prostě nastavují na, na dlouhou dobu a obnovují se a, a jako nikdo moc nepočítá s tím, že by vypršely, s výjimkou přihlašovacích cookies. A k tomu existuje Session Storage, která funguje úplně stejně a funguje jako ty Session Coogie, to znamená vymaže se při zavření okna prohlížeče.